No a teď se dostáváme ke stínům zapomenutých předků, které vznikly v roce 1964 na studiu Alexandra Dluženka v Kyjevě. A je to, jak víme, adaptace literární předlohy Michaila Kocubenského, která vznikla v roce 1912. Nebyla to první adaptace Kocubenského vůbec v sovětské kinematografii. Už v roce 1957 Mark Donskoj natočil film Daragoj Cenoj, film, který tohoto autora ve filmovém prostředí uvedl do známost, dokonce ten film byl i dosti mezinárodně úspěšný a vyprávěl o dvou milencích, kteří jsou na útěku před manželem dívky tady z tohoto mileneckého svazku. Ten film zmínil, protože je to film, kde Donskoj pracoval také s folklorními motivy, odehrával se v Besarábii, byl tam motiv cikánů, cikánského stylu života, motiv plačícího koně, kterého cikáni prodávají na tržnici a motiv tragické lásky. Ten motiv tragické lásky je společný i pro stíny zapomenutých předků, které reprezentují v Kocubenského tvorbě takzvanou liricko-impresionistickou linii jeho tvorby, protože Kocubenský psal jednak sociálně kriticky a jednak liricky a zrovna ten jeho druhý proud vyjadřování se nakonec ukázal životnější než díla, která byla v době vzniku více oceňována. Parajanov se dostal ke stínům zapomenutých předků na základě toho, že byl osloven, když studio Dluženka chtělo připomenout z té výročí Michaila Kocubenského a pustil se do seznamování s terénem, s životem Huculů. Huculové byl národ, který žil na jihozápadní části Ukrajiny, sousedili s Rumunskem a Parajanova, aspoň podle rozhovor s polským filmovým kritikem Janušem Gazdou, ta kultura Huculů vždy velmi zajímala, ještě před natočením stínu zapomenutých předků. Zabýval se touto kulturou a, jak jsem říkal, v roce 60 i natočil dokument ve spolupráci se dvěma kolegy Zlaté ruce, který se zabýval rukodělnými folklorními výrobky ukrajinských občanů. A mezi nimi byli i dva zástupci těch huculských národů, kteří představovali především dřevodělné výrobky. A když Parajanov se rozhodl natáčet stíny zapomenutých předků, tak odjel na Huculštinu, seznamoval se s prostředím a podle jeho zpovědi, která vyšla i ve filmu a době v roce 1966, tak byl překvapený, že ten styl životní si představoval u Huculů v té době ještě více archaický, než byl, a překvapilo ho, jak už v 60. letech moderní civilizace zasahovala do jejich života. Dlouho hledal klíč, jak se k tomuto národu i k té látce přiblížit a nakonec volil práci s metaforickým jazykem, s metaforou, symbolem, metonymí a dalšími básnickými prostředky, které aplikoval především v souvislosti s huculským národopisem, s huculským folklorem a snažil se v příběhu stínu zapomenutých předků vyzdvihnout především sváteční okamžiky tohoto národa, takže uvidíme mnoho scén, které se týkají Vánoc, které se týkají masopustu, které se týkají slavnostních trhů a podobně. Velkou oporou měl tehdy, byl pro Parajanova tenkrát kameraman Jurij Iljenko. Dokonce se pak i vedly spory, do jaké míry je film Stíny zapomenutých předků dílem Parajanovým a
dílem Iljenkový. Možná jste loni byli na Karlovarském festivalu, kde jste měli možnost vidět film Parajanov, který soutěžil v sekci Na východ od západu, a který i tady tento moment jakési vzájemné nerovnováhy mezi Iljenkem a mezi Parajanovem tematizoval. A ať tomu bylo, jak chtělo, tak Stíny zapomenutých předků jsou především dílem Parajanovovým. Když se podíváme na ten film, jakou měl roli pro sovětskou kinematografii, tak byla to taková exploze nečekaná pro řadu Parajanových kolegů, exploze, co se týče vyjadřovacích prostředků, filmových, co se týče kamery, práce s barvou a práce s hudbou. Film ovlivnil mnohé, v tom dopadu na ostatní tvůrce jej můžeme přirovnat k Jeřábům táhnou, což byl film, který také poznamenal řadu do ostatních filmařů. Ovšem Stíny zapomenutých předků poznamenali nebo ovlivnili ostatní tvůrce tak, že ukázali nebo potrhli národní kulturu jednotlivých národů v rámci Sovětského svazu a i u ostatních svazových filmařů je podnítili k hledání národních projevů. Takže například v Gruzii Tengiz Abuladze natáčí Prosbu a další filmy, které pak tvořily jeho kavkazskou trilogii. Později Lotyano v Moldávii natáčí Cikáni jdou do nebe a řada ukrajinských nebo několik ukrajinských tvůrců také pokračuje v tom folklorním způsobu vyjadřování. Je to sám Iljenko, který se začíná prosazovat jako režisér a natáčí předvečer svátku Jana Křtitele a Pramen pro žíznivé, nebo Leonid Osika, který natočil Kříž na kameni, pokud se nepletu. A pak je to i Ivan Mikulajčuk, představitel hlavní role Stínů zapomenutých předků. O Stínech zapomenutých předků se mluvilo také o nejslavnějším ukrajinském filmu, o nejoceňovanějším ukrajinském filmu. Pravděpodobně tomu tak je, film měl ve své době velký úspěch, byl oceněn na zahraničních festivalech, v Mardelplata, ale také ve Velké Británii a patří do toho Zlatého fondu ukrajinské a vůbec světové kinematografie. A když vycházejí publikace o světové kinematografii, tak většinou se východní kinematografie v takovýchto publikacích opomíjejí s výjimkou právě Stínů zapomenutých předků nebo i Kozního rohu, co se týče bulharských filmů. Takže i mezi západní kinematografií je film Stíny zapomenutých předků velmi uznáván. Co se týče hereckých představitelů, tak bohužel řada jich zemřela. Letos se mi podařilo být na festivalu archivních filmů v Moskvě v Bělých stavbách a tam byla pozvána na zahájení Tatiana Bestájeva, která hraje druhou manželku hlavního hrdiny a byla tam pozvána jako hvězda, uctívaná herečka a která tam také zavzpomínala na natáčení tohoto filmu. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký zážitek. My jsme se stihli za těch 10 minut s Vladimírem pohádat. Tak vás do toho vtáhneme a tak uvidíme třeba to. Možná, že se s váma pohádáte, tak my vlastně ten náš problém, nebo to, proč se jako snažíme nějak dojít k nějakému závěru, je pohled na ten film jako na celek, co vlastně vyjadřuje, jakým směrem nás vlastně ty tvůrci vedou.
Začněme takto. Na začátku je titulek, kde je řečeno, že ten kraj Huculové, že to je Bohem zapomenutá oblast. Načež v pozadí zní modlitba. První slova, která tam zní, tak jsou slova modlitby. Čili okamžitě ten titulek je svým způsobem jakoby popřen a v zápětí je scéna v kostele, která ovšem ústí do zabití, do vraždy. A já se tě tedy, Vladimíre, teď ptám, protože to mám moderovat, mám to se ptát. Zdali ten film skutečně pojednává o tom, jak žijí lidé, na které Bůh zapomněl. Jestli ten film je o Bohem zapomenutých lidech, nebo o Huculech, kteří jsou Bohem zapomenutí. No, je hrozně jednoduchý položit otázku a vy si to teď zvedněte. No, ty to zodpovíš. Já si myslím, že ne. Vlastně jako bavit se o takovýmhle filmu je strašně složitá věc. Ne-li nemožná, protože vůbec jako analyzovat jakýkoliv umělecký díl, podle mého názoru, je trošičku nesmysl a přitažený za vlasy, protože ono žije jako celek, nikoliv jako rozebraná součást jakýchsi určitých výrazových prostředků nebo jakéhosi tématu, či sižetu, či ideji, to jsou potom, se to rozpadá, jako podle mého názoru, no. Ale já ten titulek beru potom opačně, protože po tom titulku následuje pohřeb toho Oleksy, který se mění v jarmark. Jo, tudíž jakoby ten pohřeb sám o sobě, kde ona teda proklíná poprvé ty hutenky, že jo, ta jeho maminka, a ten pohřeb se mění v jarmark a v jarmark, který se následuje teda po té vraždě, že, a ten jarmark se potom opakuje na tom konci. Je to úplně, on tam několikrát za sebou jakoby parafrázuje sám sebe a samotný ten určitý obřad, dalo by se říci, protože na konci máme taky, že, pohře Ivánka se mění v jarmark, nebo v jakousi veselici. Takže já bych to spíš bral v tom opačným smyslu, že nikoliv Bohem zapomenutý kraj nebo lidé, ale lidé, kteří zapomněli na Boha. Jo, proto ten Ivánek na začátku v tom kostele, že tam vtáhne ta matka, že, z toho jarmarku, a když se dostane k tomu svému tátovi, tak říká, to je zlý, to je ďábel. A on tam ten ďábel je na tom obraze, jo? A ten otec mu říká, ne, ďábel není v kostele, ďábel je v lidech, podívej se, jo? Takže takhle já to beru, že to jsou lidi, kteří prostě nezapomněli na Boha. Oni žijí v takovým, jakoby, takové symbióze, já bych řekl, v takové trojici určité, kde to je země, ve které žijí, to znamená ta příroda, to kolem, ta divoká příroda, která se nemazlí ani sama se sebou, natož teda s lidmi a s ostatními, že z té přírody vyvěrá ta prvotní jejich jakoby úcta k něčemu, co tu přírodu převyšuje. Tady v tom obraze, to je ta legenda o tom Beskydu. Jo? To je prostě, což je neanalizovatelný, jo? To je nevysvětlitelný. Prostě Beskyd byl ženich, jo? A Černá hora byla nevěsta. Ale to je legenda, která je v Huculských Karpatech, která je na Slovensku, která je na Moravě. Beskyd je takový ten obecný význam. A ty lidi, kteří, a z toho pramení, ta jejich, to, ten původní, to klanění se tomu, co převyšuje tady tohleto přirozeno, to jsou ty pohanské prvky, to jsou všechny ty obřady, tance, písničky, zvyky a tak dál, který ale z druhé strany, já sice jsem věřící křesťan, ale nemůžu si pomoct v tom určitým slova smyslu právě to, co dělalo
ty lidi těma lidma je činilo svým způsobem krásným. Jo? Jestli jste si všimli, tak když oni jsou oblečeni v těch slavnostních krojích, jak jsou krásní, jo? Jak jsou jedineční a jak jsou jakoby individuální. Jo? Ta Palahna je oblečena úplně jinak jako ta Marička, že ten Ivánek je oblečen jinak jak ten Mikola nebo jak ten černokněžník, ale všichni jsou jakoby svým způsobem harmonický a krásný, protože to vyvěrá z té harmonie lidského srdce, duše a přírody. V tomto smyslu. Můžu do toho? Nebo abych ti nezal myšlenku? Žádný nemám. Ty jsi tam už otevřel to téma ďábla. Možná, že to je jedna z věcí, které ještě by chtělo dopovědět, protože výrazným motivem je archanděl Michael, který se objevuje na obraze, který se objevuje na těch praporech. Mika, který tam ten je mý, že jo, ten, to je vlastně anděl taky, který vystupuje jako Michael, který se postaví tomu zlu. Vysvětli trošku roli Michael, ďábel, tady tohleto napětí. No to je dalším prvkem takovýchhle filmů, tam jsou ještě dva takový zásadní prvky, je to, že Parajanov, jako každý geniální tvůrce, nepočítá z neznalostí lidí. Jo, nepočítá, že by v sále mohl sedět člověk, který neví, kdo to je archanděl Mikael. Co to je, jako jaký měl úkol, co je jeho role v tom systému té nebeské hierarchie. Jo? A to je oproti dnešku veliká nevýhoda těch filmů, protože 80% lidí to neví. Jo? Mimochodem od toho filmu je přesně 50 let. 1964-2014, takže má 90 let má Parajanov od narození a 50 let má Stíny zapomenutých předků od narození. Archanděl Michael byl strážce svatosti, to znamená, že mimochodem je skoro 100% jistota, že když někde stojí kostel, kaplička, chrám, katedrála, všechno, co si, která je posvěcena ve jméno archanděla Michaela, jako tady třeba, nebo Michala, že tady máme na nejvyšším místě bodu Olomouce, máme veliký barokní chrám svatého Michala, tak to vždycky znamená něco, že na tom místě, kdysi před tím chrámem, co si bylo, co křesťanství uznávalo jakoby zlo, že tady byla keltská svatyně, kterou vlastně tímhletím, to posvěcením toho Michaela, vlastně jakoby paralyzovali jeho sílu zla. Takže ten Michael vlastně byl ochránce všeho, co bylo svaté a všeho, co bylo Bohu nejbližší a co nemělo a nesmělo být nějakým způsobem zneuctěno. Jo? První akt archanděla Michaela bylo po vyhnání lidí z ráje, že si stoupil před brány ráje, aby se tam ti hříšní lidé nemohli vrátit a hlídal ten ráj před tím, aby nebyl poničen zlem. Tady ten Mika, vlastně on plní tu roli toho jednak vědoucího, protože ten se na něj obrátí. On vypráví tu legendu. Přitom nemluví. Nemluví, a tam není ani potřeba. Mimochodem, Miku hraje jeden z největších mimo 60. let. Celosvětově uznávaný je Leonid Yengibarov, Armen. A je to jeho, myslím si, že dokonce největší role. Ale on byl opravdu mimořádný, naprosto mimořádný. Takže on nemluví, protože nemá potřebu mluvit. On pouze je svědkem událostí a hlídá, aby se nestaly nepravosti. Jo. Proto vypráví tu legendu o tom svatém Beskydu, proto je vlastně jediný člověk z té občiny vesnické, který se postaví
proti tomu, co tam činí ta palahna s tím čarodějníkem, jo? Protože ví, že to je zlo, jo? A je to taky člověk, který doprovází a kterého se všichni ptají. Míko, řekni mi vlastně, jak to je. On ten, když se ztratí ta Marička, že, tak on ten Ivan vlastně neřekne, on, je to takový absurdní, on se nezeptá toho Miky, víš něco, co se stalo. Ne, on se ho přímo zeptá, řekni mi, jak to je, co se stalo. Protože on ví, že on to ví. Jo? A takže to je ta role toho Miky, že potom, potom je tam v tomhletom kontextu ta propojenost, já bych řekl, až jakoby, já nevím, jak to říct, aby to bylo úplně vzájemná prorostlost té pohanské víry a křesťanské víry, protože, a současně je tam prostě, jak si přečteme v, tom, v těch titulcích, že ten černokněžník, kterého vlastně všichni se ho báli, ale každý ho potřeboval, že to tam napsané, že všichni se ho báli, ale všichni ho potřebovali. No tady já se právě domnívám, že to je, že to není až jako taková propojenost, že ta křesťanská víra je tam spíš parodovaná, nebo spíš v takové rovině jakoby zpohanuštělé. Všimněte si třeba, jestli si vzpomínáte tu scénu v hospodě ke konci, to byla jedna parafráze křesťanských motivů za druhou. Začalo to obrazem, který měl být pěto, který měl být ikonou, ale byl to obraz císařů. Že jo? Potom jsou tam Židé, židovští kluci tahají ryby. Jo, to je prostě parodie jak hrom. Pak je tam scéna poslední večeře páně, ale oni chlastají. Že jo? A ještě jednu věc, ještě tam bylo něco. Já si myslím, že při poslední večeři páně. No ne, ale to je trošku jinak. Ty, co vzal sebou do Kedzemanské zahrady, ty tam usnuli jak palci. Takže... Jo, ještě tam je, že jo, ten chleba a místo vína u chleba je nějaká vodka, nebo co tam měli v tom alkoholu, jo? No tak to se potom, to je jako ten předobraz toho, kdy on se znovu zrodí, než vyleze na ten strom a utrhne to jablko. Kdy on se znovu zrodí, kdy se probudí vlastně zasněženej, že, v té kolibě a probírá se, co je, a první, co uslyší, že jo, je ta koleda, zpívaná téma dětma. Narodil se Kristus Pán, jo. Vezme do náruče toho beránka božího, že, zasypaný tím sněhem, a teď se tam odehrává, vypráví se tam jakási naprosto nesmyslná story o nějakých Maďarech, protože to Maďaři tam fakt jezdili, ono to taky bylo dlouho maďarský území. A teď ta žena, přistupují k němu tři ženy, jo? Ale to, kdyby jsme takhle rozebírali, tak jsme tu vážení až do rána. Jo? První mu dává napít vodky. Já si myslím, já opravdu hluboce, upřímně si myslím, že to je krev Kristova. Druhá mu podává jablko, chleba. A třetí mu dá do ruky svíčku, světlo Kristova. A těsně předtím se ale odehraje co? V tom je asi ten klíč celý, jo? Že po té smrti, kdy on teda projde tou smrtí dokonale, že ty, tady je ta genialita toho filmaře, toho řemeslníka, což je nádherný. Jak ten Parajanov si hraje, že on neukazuje otrocky, jak ten Ivan prostě jde ke dnu pomaličku, definitivně a tak dále. Ne, on nechá vyprávět ty vesnický drbny, které byly tamhle někde a vracejí se a já jsem tam potkal Ivana. No, jo, a teď my si uděláme a přitom to jsou, mimo to, že vypráví teda 80% sdělení, které se do nás dostává, je obrazem. Jo. A hudbou. Ostatní je jenom takový jakoby doplňující informační materiál, tak nazval, že? A teď se tam odehraje naprosto zásadní, podle mého názoru, naprosto zásadní věc. Ale prosím vás, fakt je to jenom subjektivní názor. Že on jak sleze z toho kostela, který opravuje, a... Mimochodem kříže na křivo. Kříže na křivo. A to na brněnské katedrále taky, takže... tak on se ohřívá od ohně svíček,
které jsou dané v Božích mukách, v kapličce Marie. A teď slyšíme tu paní, jak tam vypráví, jak tam zove, a bož, taková zima byla, to měla jsem jenom takový hadry, a teď tohleto, že jo. A teď on zvedne ty oči a mu se prolnou tři věci. No. Dětství, kdy uvidí Krista na kříži v tom kostele. Obraz. Obraz. Sebe jako malýho kluka. Jo, to je vždycky, ona se to vnímá jakoby obraz sebe vzkříšení, ale to bývá většinou při smrti, jo? Že uvidíme ten život prostě před sebou, ten film. A třetí věc je, že uvidí toho Miku. Miku. A ten Mika je na kříži, jako Kristus. A ten Kristus jako Mika sundává tu trnovou korunu, zapaluje ji od těch svící a hází mu ji, aby se ohřál ohněm jeho lásky. Ale on už tam není odranej. On je tam ve svadebním. On je tam ve svadebním kroji, ale toho podle mého názoru vůbec neznamená, že on si pak potom vezme tu palanu. On je ve svadebním kroji jako, teď už je to čistý křesťanství podle mého názoru, jako ženich Kristův. A následuje, co? A následuje ta světská, nádherná, neuvěřitelně barevná, úžasná svatba, jo? Kterou prostě ten Ilienko snímá v podstatě skoro jedním záběrem a je to prostě neuvěřitelné. Tam jenom mimochodem, tam je ale taky jedna zajímavá věc, když jdou kolem té chalupy, on jde, ty ženy ho doprovázejí, ho umyjou. Oni ho umyjou. A on jde přece kolem té chalupy. Ano, to je jeho svatba. Tady vidí, tady je nějaká svatba. Taky to zlatý listí, jak se tam měla přes to plátno. Jo, to je jakási svatba. Jo, ona to není... Kde jsou takový ty občas záblesky? No. Ale to není jakoby svatba někoho za... Když oni se loučí na těch horských pastvinách, tak on mu říká, Ivane, přijď mi na svatbu, tam někdo, jo, na něj volá. Tak my si to můžeme, ale Parajanov nemyslí tímhle tím způsobem, jo, to s tím vůbec nesouvisí. Prostě tady je svatba jako určitý akt duchovního vzkříšení nebo něčeho, jako duchovního propojení se s něčím, on ožil, on najednou vstal z mrtvých. Ale současně je to předobraz jeho smrti. Takže potom ta epizoda jeho vlastní svatby. To už je ten krok k té smrti. To už je krok k té smrti. Protože to, co jsem říkal, jak jde ten průvod on a ty ženy za ním, tak z té chalupy odlétá Hlubice. Ano. Hlubice jako symbol Ducha svatého. No a ještě navíc, v tom vidění, nebo těžko říct, to není vidění ani Ivana, ničeho, to je tam prostě jenom jakoby obraz, kdy ten Mika jako Kristus ho ohřívá svojí korunou trnovou, tak on tam hladí beránka, ale hladí ho dvě ruce, to beránka. Jeho a Maričky. Jedna je ženská, jedna je potom, jak mu dává tomu beránkovi jíst, tak vidíte ty ženský rukávy z toho ženského kroje. Je to složitý. Tady je to složitý z jednoho důvodu. Parajanov myslí jak Parajanov. Jo? A kouknout mu, podívat se mu do jeho myšlení, to potom uvidíte večer v barvě granátového jablka, je vyloučený. Naprosto vyloučený. Jo? Protože on jednak vytváří ty obrazy naprosto spontánně a intuitivně, absolutně. Jo. Přitom ale si to může dovolit v tomto kontextu, protože on naprosto brilantně jakoby ví, z čeho vychází a co používá. My si ani neuvědomujeme, že celý film, pokud vezmeme jeho barevnou část, což jsou dvě části, to je celý úvod a celý závěr, ta prostřední část, to je smrt, to je prostě... On ztratil lásku, nikoli ve smyslu muže a ženy, jo. On ztratil lásku jako princip, proto je mrtvý. Tady je jenom jedna zajímavost, nevím, jestli jste si to postřehli, jak oni jsou v kostele, zpívají tam ty děvčata na kůru, že a Marička postupně zpívají Bohorodici chválu. Spasí nás.
No, prosbu k Bohorodici, ale na ten samý motiv v zápětí je zpívaná milostná píseň. Ano. Jo, úplně stejná melodie, ale je to milostná píseň Marička a Ivan. Tak promiň, jenom jsem tím... Ne, v pořádku, že? A myšlení Paradžanova je velmi zkratkovitý, jo? V tom pozitivním slova smyslu, nikoliv jakoby, že zkracuje cosi. To je vidět na tom nádherném začátku, který se začne odehrávat, jak on představí lásku Ivana a Maričky. Ve třech epizodách v podstatě. Jo? První epizoda je, když jsou na těch polninách a pasou a teď se tam ozve ten hlas a oni běží dolů po té stráni, no to je prostě, to se nedá slovama vysvětlit, co to je, jo. To je lesní stráň, která je naprostým symbolem, metaforou života. Do té vody. Ano, do té vody, jak se slíkají po cestě prostě a do toho je taková nádherná, hravá, taneční hudba, jo. Že? A teprve potom, což ta epizoda končí, když oni strhne tady ty jahodový, ten křížek teda. Oni strhne křížek, což mi pochodem je... Oni strhne křížek, no. Jo. Potom ty paláhne strhne ten korálový náhrdelník, jo. A druhá ta epizoda je v tom kostele, že, jak vyjdou z toho kostela ven a začnou se milovat. A třetí epizoda je, když ten tam tančí, a ona omdlí. Jo? A pak on odchází od ní, což je strašně zajímavý, protože ona mu to říká. My nebudeme páry, jo? My se nikdy nevezmeme. Jo? A on od ní odchází. Pryč, jako kdyby ona byla prokletá a ona je prokletá. Takže to je důležitý, protože vlastně ji proklala jeho vlastní matka. Dvakrát. Jo, ji proklala. Jeho vlastní matka ji proklala a mimochodem, když on odchází na tu polanu, ano, ale tam mu říká, ale on ji tam říká, koho miluje. No. To tam není vidět v tom záběru, Paradžanov to tam nedává, jo? Ale ta matka říká, proč, zrovna, a na základě toho je prokleje, jo, ale ona už neproklíná Poliňuky jako rod. Ona tím pádem proklíná tu Maričku, protože nejnenáviděnější lidi, kteří zabili prostě muže a tyranizují tam asi celý okolí a tak dále, že jo, mu dávají svoji dceru za ženu, jo? Je to paradox. Je to takové, jakoby, kdybych to chtěl hodně zlehčit, tak řeknu, že to je takový huculský Romeo a Julie, ale jenom v náznacích. Jo? Je to prastarý motiv, který už jde i z antického Řecka a tak dále, že jo. Za nenávidící se rovy, jo. Ale tím, že ona tam, když on odchází na tu polanu, na ty horské pastviny, tak ona prokleje ty Poliňuky, teďka začne vyjmenovávat ty děti, jo, jestli jste si všimli, který zemřeli, jich 7. A když na závěr, jsi říkal krásně, tak to řekni, no. Přibíjej tu rakev, což my nevidíme, jo, tak v těch oknech je 8, už je tam ten. A ještě když ona vyjmenovává ty děti, tak potom si sedne a začne se modlit Otčenáš. A víte, kde skončí? Chleb náš vezdejší dej nám dnes. A už neřekne, odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naše viny. Protože předtím proklala ty útenky. A to bych řekl, že to je právě ten průšvih, to je ta Bohem zapomenutá oblast. To je to, co jsem říkal, že to křesťanství vlastně zůstává. Všimněte si, tam je ta žena. Co to je za ženu? Co potkala Maričku? Řekne několikrát pochválen buď Ježíš Kristus a pak se začne chechtat jak šílená. Ještě jí šáhne na břicho. No to je předtím. To je předtím, ale potom je ta tam znovu. Potom jak přijde k ním do toho baráku, když zemře ta ovečka. No. Jo? Kde se to uláš? Jo? Tady nám zemřela takový neštěstí. Jo? A nejenom tam vede ta baba. Já nevím, co s ní. To je prostě taková... Taková, každý takového člověka známe ze svého vlastního života, že? Jako, třikrát řekne, pochválen buď Pane Ježíši. Jo, to je, jako je to takový... Já mám trochu pocit, že to je to křesťanství. Ale možná jo. A ten Paradžanov tím, nebo ten, ta, ta
matka toho Ivana, když prokleje ty Hontelňuky, tak to především směřuje, možná aniž o tom ví, na tu Maričku. Jo? Protože ona mu bere toho syna. Jenže ta Marička je v druhém v jiném stavu. To znamená, že ona proklíná to dítě. A tím pádem ta kletba padá na toho Ivana. To je jak z RB. No. To je jak z RB. Přátelé, já mám potřebu se zeptat, máte někdo pocit, že teda jsme úplně vedle? Ticho, zeptejte se. Ne, kdybyste měli pocit, že tady jako děláme úplně násilí, že to znásilňujeme nějak, tak by bylo dobrý to říct, že? Abyste neměli ten pocit i nadále. Jestli vám to nevadí, že teda takovým tímhle směrem jsme to rozpustili, tak já se zeptám ještě na jednu věc. Vzpomínáte si, jak se jmenuje poslední obraz toho filmu? Pěta. Tak vysvětlit, co je pěta. A to už tam všichni vidí, ne? Stabat Mater Dolorosa, žena pod, matka pod křížem plačící. Pěta je, když Krista, mrtvého Krista drží v náručí Panna Marie. To znamená, když matka oplakává svého syna, oplakává své dítě. V obecném slova smyslu. Že to tady není. Kde je matka? No te, ale te, on leží na tom prkně, oni ho umývají, přesně ty samý baby, které ho umývali, když on měl tu svatbu, jo? No, úplně přesně ano. Ty samý, jo? A na ty svatbě mu říkají větu, kdyby tady byla tvoje matka, ta by tě krásně umila, ta by tě připravila pro nevěstu, ta by tě blahoslavila, mimochodem, jo? A když ho umírají jako mrtvolu, tak říkají úplně to samý. Kdyby tady byla tvoje matka, ta by tě krásně, ta by tě připravila do hrobu, jo? Ta, jako, a člověk si bude jako, říkají to ze srandy, nebo jako, ne, protože na té svatbě, o které jsem mluvil, ta jak se točí v té zlaté barvě, no, to podzimu, to je, jo, to je, vlastně ona se to, je to mystická svatba. Mystická, a největší vrchol té mystické svatby, to znamená to, mystická svatba vždycky znamená vzkříšení, jo? To je absolutní projev, absolutná. Jo? Tam se nedá prostě s tím nic, jakoby, něco tomu přidávat. Jo? Je, když ten Mikko mu dává tu hořic, ten hořicí, tu hořic trnovou korunu. To je ta absolutní svatba, protože tam on si bere v srdce Krista jako svého ženicha, protože on je nevěstou. Tady, prosím vás, jako zapomeňte na nějaký pohlaví. Na nějaký pohlaví, jo? To s tím nemá vůbec co společného. Takže, protože v křesťanském pojetí je každý člověk nevěstou Kristovou. Každý. Jo. Protože tím pádem, že vstoupí do svazku s Kristem, se stane absolutní láskou, kterou je Kristus. Jo. Teda, to je strašně složitý. Pěta. Takže tady je ta pěta, ale ta pěta se zvrhává v pěkné teda... Počkej, ale ještě nejdřív, než se zvrhne, tak přijde Míka. A změří ho na hrob. A změří na rakev. Ho na rakev, ale sekirou. Sekirou, ano. Čili nástroj... Dřevoruce. No, ale kterým zabili jeho otce taky mimo jiné? No tak je to nástroj Huculu, je to nástroj Karpatu, je to nástroj prostě... Oni ho měli, že? A pak je tam ještě jeden krátký střih, kdy Mika tou sekirou... Osekává ten trávník. Osekává trávník. A jaký? No, to by mě zajímalo. Ví to někdo? Co tam... Co osekává ten Mika? Co to je? Všimli jste si úplně na konci, že on než... tak objímá vlastně ten trám, že to sekero prostě... Ale a ty rány tam zní dál. Ano, jistě. No. Co dělá? Rakev? Ne, to by nedržel trám. A na jeho kříž. Kříž, ano. To je kříž, který bude mít na hrobě. Máš jednou celu. No, po tatínku. A pak je tam ještě podle mě jeden hrozně důležitý titulek, nebo on to dalý titulek, vypráví. To vypráví ten Horal, který říká, že mu na polovinách mu říká Ivan, že když zemře, tak si přeje, aby byl pochován v bílých šatech. V těch šatech z mládí, v těch bílých šatech. Je to tak, že? Je to film... On, ten film se zdá při prvním zhlédnutí takový dost složitý, ale ten film má neuvěřitelně prostý podklad. Jo? To je to, co my říkáme, že by měl vědět každý člověk. Jo? Tady vysvětlovat, co je pěta, co je svatý Michal, co je tohle,
To je přesně ten samý problém, s kterým se setkává divák ve filmech Tarkovského, protože tam je náznak. Proč on dá na ten kříž, když si ten zuboženej Ivan ohřívá ty ruce nad těma svíčkama, proč pověsí na ten kříž Miku? Nejubožejšího z ubohy. Jako tam není nikdo, kdo je níž v té vesnici. Nikdo. On neumluví, je špinavý. On, když se tam snaží napodobat ty halekačky těch pastevců, že začne kašlat, protože asi je nemocný, ale to jsou všechno podružné věci. Jo. Je to ten nejnižší z nejnižších. Měl jsme křesťanství. Protože Kristus je nejnižší z nejnižších. Jo, ono, je to takový to zamotání se do toho kruhu pohanství, křesťanství. Já tomu říkám, to jsou ty hory. Jako ty hory dělají strašně moc. Aby nám večer tady Rašid neřekl, no ale to přece zná každý tady ty motivy. Ne, je tam Mikalo zná každý, ne? To je patří vzdělanci. No tak granátový jablko, to přece zná každý význam těch. Jasně. Kdo ho kdy držel v ruce třeba, že jo? I když se normálně prodává, jo? Ale... Takže ono jako i potom stíny zapomenutých předků, jako tam si můžeme, pod to si můžeme podložit úplně všechno. Může to být zapomenutá víra, že jo? Protože ta... Na chodbě mi Petr říkal třeba ta palana, když nemůže mít s tím Ivanem dítě, tak se jde, já nevím, který to je den, to je přesně určený den, kdy je svatýho Jiří, jo? Že i v Česku se slavil svatý Jiří určitým obřadem pohanským, který zmizel a na nějakých valašských vesnicích ještě údajně je, ale jenom na vyžádání, při kterém se zpívala písnička Svatý Jiří vstává, zem odmykává, že? Rozkvetají Petr Klíče, ten den. A Petr Klíče, klíč k zemi, že? Svatého. Klíč svatého Petra, že? Takže, to, a ona se modlí v pohanském obřadu ke svatému... Což řekne vypravěč. Což ano, je... ano. Protože začala se spolíhat na černokněžní čáry a tak dále, že? Ale ke svatému Jiří. Aby měla dítě. Aby měla dítě, že? A má u toho ty amulety. Má u toho ty amulety pohanský a ještě tam přepadne ten černokněžní, no. Že jo? Mně to připomíná vždycky tato scéna, film podle povídky Boženy Němcové V zámku a pod zámčí, když se ta hradní paní uzdraví, tak ta klíčnice se modlí, jo, k obrázku, tak vroucně naprosto, že? Jak ta palena, že? A ten doktor k ní přijde a říká jí, paní klíčnice, i to je nějaký pohanské amulet. A ona říká, to je jedno, my si to tam nahoře přeberu. Takže to, ale v zásadě chápat, to si potom řekneme ještě i večer, kde to bude neskonale složitější, teda. Parajanova nelze vnímat v klasické jakoby smyslu jako divák, jak jsme zvyklí, že jo? Protože Parajanov k nám nemluví příběhem, ten příběh se odehrává jakoby sám o sobě někde ve spod, pod tím, my ho tak jako chápeme, že jo, jasně, i co se tam v tom filmu odehraje? Mu zabijou tátu, maminka všechny prokleje, on se zamiluje do holky toho, co mu zabil tátu, ta holka umře a on si vezme jinou a ho zabije černokněžník. To je všechno, co se tam nehraje. Ale tím, že ten Parajanov z toho vystaví ten, když řeknu hrozně takový nepěkný slovo, systém té legendy, jo, tak zase, my už těžko vnímáme, jak se vyprávěla legenda, že legenda měla velmi prostinký příběh o hrdinském činu, na který byla nabalena spousta a spousta různých mini příběhů, které ale ten příběh osmyslovali, jo, dávali mu smysl, dávali mu ideu. Jo,
A tady taky. Jo. Parajanov nám ukazuje velmi prostinký příběh, je to v podstatě balada. O tragické lásce. Ale ještě jeden rozměr bych chtěl zmínit. A to je ten Kotřubinský. Já nevím, jestli jste někdo četli Stíny zapomenutých předků od Kotřubinského. Asi je to natočený poměrně věrně. Není to nějak, neuchyluje se to od toho díla. Ale Kotřubinský je především o smrti. Myslím si, že tady je to taky o smrti, ale je to obohacený o to jakoby křesťanské schéma, o ten křesťanský obsah. To tam Kotřubinský nemá. Kotřubinský je vůbec temnej trošičku, je takový temnější, jo? Ale ten Parajanov díky tomu, jakým způsobem on myslí obrazem, jo? Tady to není znát, protože on se pohybuje v hluboce evropský zakódované duchovnosti, pohanství, křesťanství, ale díky té barevnosti, tomu pohybu, jak on vnímá prostor, jo? Vy si přečtete titulek Polonina, jo? Kdo ví, tak mu naskočí horská pastvina, jo? Ale jak on to ukazuje? No, první, co uvidíme, je mech na kameni, jo? Druhý je nějaká dýmka, která leží pod vodou, jo? Pak je cvoček od boty, jo? Pak je tam nějaký mech, lišejník na nějaký kůže stromu nebo co, jo? A pak nám ukáže černý vypálený kruh, což je pohanský jakoby věčnosti smrti, a do toho vejdou ty bílý ovce. On myslí to. A pašíři přijdou. A začnou se modlit. A do toho ty trouby těch pohanských pastýřů, že ty... Které vždycky jsou doprovodem smrti. Doprovodem smrti, jo. Jo, a teď jako se v tom vyznej, jo. To je, jakoby, on totiž myslí obrazně, to je ten problém, jo. On myslí v charakteru barvy a obrazu a všecko, co na tom obrazu je, na tom obrazu není vůbec nic náhodného, když my si to myslíme, že je. Tak já bych, můžu ještě jednu, mě tam fascinuje jeden obraz. Ivanova neplodnost, všimli jste si, jak je zobrazená. On má kosu a teď je záběr na jeho klín. Tam je ten brousek. Vytáhne ten brousek z toho a ono to zůstane prázdné. A on tím brouskem začne ostřit kosu, která je obraz taky smrti. Potom seká trávu, pak najednou je tráva už suchá, ona je tam, ta poloha je tam, nebo jak se jmenuje, polohna, nebo, no, tak ta tam je na tom snopu, nebo na tom, sešlapuje to, on si stáhne, je vidět, že tam je v něm touha najednou v tu chvíli, ale když ona si k němu klekne, tak on odchází, protože je prázdný. Že není ta malička. No, protože to nejde už. To nejde. Ano, nejde. Ale ten což obraz... neznamená, prosím vás, že on je pohlavně oplodný, jo? Ne, ale ten obraz to na ten... To je obraz úplně o ničem jiný. Jo, ale ten obraz na ten klín jeho s tím, jak vytáhne ten brousek, to mi přijde jako... A takových věcí tam ale sto. No. Jo, takových věcí tam sto. To je prostě, a to jsem chtěl říct v tom, že jestliže se díváme na filmy Parajanova, to potom uvidíte třeba úplně unikátně, je to v legendě o Surámské pevnosti, kde teda nepochopíte vůbec nic. Ale on myslí totiž i tady, jak jsem říkal, je to evropské pohanství v tom nejčistším slova smyslu, protože je to horský pohanství, není to někde na těch nížinách a tak dále. Se odehrává trošku jinak. Tady je to takový to přírodní až, jo. Do toho je to křesťanství. Mimochodem, žádný z těch herců, ani z těch komparzistů, to jste si možná všimli, ale ono to člověku nezapálí, dokud ho to netrkne, jo. Ani jeden z těch herců, kteří se tam pokřižují, se nepokřižují na učeně. Všichni se pokřižují naprosto, že to dělají každý den několikrát. Jo? V tom, že ten Mikolajčuk, jak se křižuje Karočníková, jak se křižuje ta jeho matka, že
Jo, to jsou vžitá gesta. Jo, to není nic nahraný. To není český herec se křižuje. Ano, když se křižuje český herec, tak se pokřižuje tak, že si řeknete, bože, on to dělá poprvé v životě, že? Jo, to, což bylo nahraný vidět třeba v seriálu Slovanští bratři, že? Tam to bylo vidět, jak se křižovali. Mám si zlomili ruku při tom, že? Ale, takže, a tohle je zase znakem toho, nejenom, že si ten Parajanov vymýšlí ty metafory, ale on si je vymýšlí, protože je mimořádně hluboce zná ten pramen, to, z čeho to vychází, to za prvé. Za druhé, je i ten výraz toho, co on si vymyslí, je založen na ty základní znalosti, protože jestliže se trošku nad tím filmem zamyslíme, tak zjistíme, že celý ten film je položen na tři barvy, černou, bílou a červenou. Jo? Všechno ostatní jako by tam bylo sice, ale a potom je tam ta zlata. Ale ta je tam mimořádně vždycky. Jo? Jako oheň, nebo jako listí, nebo prostě, ale tyhle ty tři barvy. Ale když jsou střihy, tak to většinou jde do červení, že? Do červení, ano, do červení. Vánoce, narození Krista, narození Spasitele, prosím tě, už je tady, přišla, že? Jak on uvidí tu maličku za tím oknem. A ona zastře okno, ale rudou. To znamená slavnostní barvou narození Krista. A jaro odkrývá černo. To znamená, přichází vzkříšení, jak to? Smrt. Jo, je to najednou je to postavený jakoby na hlavu, ale on si to může dovolit, protože to záleží, protože to zapadne přesně do toho konkrétního vztahu. Jo. A navíc, což dělá nám Evropanům asi největší problém, kde nás teda jakoby usvědčuje z toho, že my hledáme v tom filmu vždycky sižen, příběh, logickou návaznost, aby to bylo pochopitelné, aby my jsme věděli, že teďka teda ta Marička tady odsud odešla a zavřela za sebou dveře, jo, a to. A najednou jsme v lese a tam stojí Lání o to, že jako to je pro nás. Totiž Parajanov jako Armen, ještě k tomu narozený v Tbilisi, že jo, proto tam má ty šipy. A mimochodem v Karpatech ta struktura, když si přečtete od Vančury Mariku Nevěrnici, od Vančury podíváte na Mariku Nevěrnici, že jo, na film. Tak to byly tři národnosti, to byly Huculové, Karpačtí, Židi, anebo Němci, Maďaři, že by to tam bylo všechno dohromady. Jo? A takže on, ale to bylo, jo? Ale on jako narozen v Tbilisi, navíc jeho tatínek byl antikvář, a on narozen ve starém Tiflisu, to už dneska neexistuje pomaličku, jsou tam ještě nějaké čtvrti, ale starý Tiflis, Tbilisi, jo? To bylo město, které bylo multikulturní, které prostě tam se promíchávali jak na perském tržišti všechno možné. Židi, křesťani, musulmani, buddhisti, jako tam bylo všechno, tam bylo naprosto všechno. Jo? A bylo zajímavé, že se ty kultury nemíchaly, ale žili v té symbioze nádherné, což se potom rozpadlo. A díky tomu, že on je Armén a byl asi rodičema arménsky vychováván, dostal do sebe arménskou kulturu, kterou potom, když točil, teda to nám řekne asi Tomáš, když točil toho Sajat Novu, tak on vlastně objevoval arménskou kulturu. Že? Ale měli v sobě, jo? Tak on myslí orientálně. A to je úplně jinak než křesťanský. Jo? Takže v tom je ten problém. Ale o to větší a o to hlubší svědectví, které potom otevírá v těch obrazech. Děkuji za krásnou debatu a teď dávám prostor ještě vám, jestli to nějaké poznámky, postřehy. Já bych se chtěla zeptat, když je tam ta nová koruna, tak já to vidím jako, že přijímá to utrpení. Jo, jak jste říkali, jak si ořívá ruce a ten, že mu dává tu korunu, takže to by bylo dobrý, ale já potom mám potíž s tím, proč je právě ten Ivánek zabit tím černokněžníkem. Není, on není zabit tím černokněžníkem.
jeho vlastně zabije ta Marička. Jo, on prochází tím lesem spáleným. Černokněžník ho možná zraní. To tam není. Ale on potom ještě jako živý prochází tím lesem spáleným, pak vejde do takového snového lesa uschlého, bílého, kde se najednou objevuje Marička, která je taky bílá. To znamená, ona už je mrtvá, jako smrti. A v knize ona ho zavede, ona je taková nějaká, já nevím, jezinka nebo něco takového, jo? Že nesmíte se podívat na ní zezadu, protože tam je dutá. A ona ho svede do propasti. Což tak v tom filmu není tak jednoznačný, prostě tam je jenom... To je právě ta potíž, jo? V paradžanovském slova smyslu, kdybychom se na to dívali jako Paradžanov, jo? Tak ho nezabije ani ta Marička, ho zabije prokletí jeho matky. Jo? Protože ona proklela tu Maričku a Marička si ho teda vezme. Natvrdo. Jo? No a tady jsou prostě ty pohanské prvky, které najednou jakoby a ta koruna přijímá utrpení spíše od toho utrpení osobou, jo? Tou korunou. Já jestli můžu, mně to právě zase taky přišlo, že k tomu přece jenom měl hodně, k té jeho smrti mu pomohl právě ten Jiří. Protože oni jak pak jakoby měli nějakou tu dřevěnou figurku, tak mně to zase přišlo, že je to vlastně něco jako vůdu, jestli to tak můžu říct. Kdy, no to tam je, oni vlastně tam naznačili a když ho uhodíš sem, tak to umře. Ale to je karpatská mystika. To je obřad, prosím. Jenom jak on tam jde, takže už mu krvácí ta chlava, krvácí to znamená, že ho praštil. Ale on není mrtvej. On přece, když je tam taková ta šílená scéna, když on se rozdvojuje v té hospodě, že jo, tak on chňapá po těch sekerkách a oni mu je nedávat. No. Ta sekerka je zaseknutá, ta toho Jiřího, toho Juraje, je zaseknutá ve dveří. Ano. Že to tam předtím nebyla, před ty dveře nejdou otevřít, že jo? Protože ona toto kůrko zasahuje... On je vlastní souma, no. A nejde to otevřít, jo? Tam už se pohybujeme mimo, jak to říct, logiku, jakoukoliv. Jo? Že ta smrt není způsobená fyzickým, tak jako toho tátu zabil ten boháč, no. Že jo, to roštíblo. A bráchu strom. Bráchu strom. Ty ostatní jeho sourozence to nevíme, prostě nějak zemřeli, jo? Ale ho nezabíjí ten Jura, ten černokněžník, ho zabíjí v přeneseném slova smyslu ta Marička. A to, co jsi říkal, ta kledba? Ta kledba, přes tu Maričku ta kledba ty matky. Jo? Protože v pohanství, to máme i v babičce, možná i Němcovi ještě, jo? Neproklínej. Vždycky se ti to, vrátí se ti to. To je ten Erben přece. No. A to je Erben, no. Ale to je, Erben mimochodem, to je Mariánská, Kytice je Mariánská, jako to. Ale to je, jakoby, vrátí se ti to zlo, který ty vyšleš, ale protože ta matka je mrtvá, tak to zlo udeří na přímýho potomka, tak jako ona zabila toho potomka svého syna v luně Maličky, tak zabíjí svého syna. Opět to, skrz tu Maličku. No. Ono, jako kdybychom se dostali do tohohle z toho, tak by najednou z toho ta logika, ta mystická logika, jako je ta láň, co se tam pořád objevuje u toho rovu, je tou Maričkou mrtvou nebo není? Že? No a Marička, když tam padá z té skály, zachraňuje ovečku, ale černou. A v tom stádu jsou vždycky tři černí ovce. Ale to bychom se už dostali do pár. Medvěd, jo, to je vlastně celá scéna, je, že pastýři brání stádo před medvědem. Marička se zapojí vlastně do té záchranné operace, zachraňuje tu ovečku na té skále, tu černou, a přitom umírá. A oni potom po smrti uvidí z té vody, z které pije a do které křtí ten
ten kříž, že to je... A teď bychom se mohli rozvětlovávat dál, ale to by nikam nevedlo, jo? Protože my si musíme uvědomit, že film je jako celistvý dílo, jo? Který je do sebe zakomponovaný, jo? Že, a když se začne takto rozebírat, tak to teďka děláme my dva, tak se začne rozpadat, jo? Jenom zjistíte a tady, a ještě tohle, jo? A toto rozkoumujete, aby to mám vyskočit dalších 10 věcí, jo. To je, ono to je právě... Třeba je to, že ta kamera je pod tou vodou, že jo? takový věci, jo. Ale když člověk zná tu sovětskou kinematografii těch let, tak si najednou uvědomí, kolik tam bylo těch vynikajících prostě kameramanů, protože tady ty různý kameramanské věci, jak to mohli se po... používali všichni špičkoví sovětští kameramani, včetně ruserskýho. No, ale tohle to bylo... Ne, ten Ilienko je genius, jo, to je prostě, to je na to vidět, jo. No, další dotaz ještě, abych ho zase nekecal jenom, teda ne. Možná to není tak důležité, ale v té hospodě, když Miko chce Falahnu vzít od toho Jury, tak ta Palahna si volá na pomoc Ivana, až odvede toho Míka. A mě to přišlo prostě, proč ona volá toho Ivana, když vlastně jde na jeho, že je na cestě Ivan. Což Ivan ale věděl, že on se otáčel a viděl je tam spolu. Proč? No, protože Palahna jako... už je jakoby v tom duchovním souručí s tím. Tady já bych byl docela opatrný, jestli ten černokněžník znamená zlo. Jo, protože on byl naprosto přirozenou součástí té pohanské vesnice, jo. Jako byla bylinka, zaříkával tu bouři, zaříkával se nemocný obytek se zaříkával. To byl tady z tohohle toho. No a když ta Palahna se modlí za svoji plodnost v den svatého Jiří, ke svatému Jiří, tak on je Jiří, jo? Takže ona se modlí jako k němu. Jo? Proto on si ji vezme plným právem. Ale ona volá toho Ivana, protože koho tam má volat? Koho? Všichni ji opovrhují v podstatě. Celá jediná to. Takže ona volá svého muže, jo? Ale nevolá ho, aby spacifikoval Juru, ale aby spacifikoval toho chudáka, který mu stačila jedna rána do hrudi a tam pomalu umřel, že? Jo, odveď ho pryč, protože na ně, to řeknu hodně pateticky teď, jo? Na ně padla ta svatost. Jo, najednou oba dva věděli, že nedělají dobře. Že to není dobře, ale ono je to jedno. On nenabídne, co on při štědrovečerní večeři, on nabídne Palahně stakan vodky. Vezme jídlo a dá ho do bytku. No a potom místo toho, aby to bylo naopak. Nabídne jídlo, žena nabídne jídlo muži, muž nabídne jídlo ženě, protože jsou jedno. Je to člověk. Jo? A pak teprve vezme zbytky a dá to se dělalo i v Čechách, jo? Že se na štědrý večer o půlnoci... Kravám po vyslužce, no. Ano, že se prostě do bytku se dalo ze slavnostního stolu, protože jsou to taky boží hovátka, jo? A mají právo. Navíc tím se podporovala, jo, už jsme zase v pohanství, plodnost, že jo? Ovocní stromy se ťaly, o půlnoci se chodilo na štědrý večer, že jo? Ze sekerkou v ruce a každý strom se ťal, aby... Ale Vesmíra, on tam přece nese tu večeři tý Maričce za polknout. Až předtím. No ne, on nejdřív zaříkává venku, zaříkává ty duchy, ať tam zůstanou někde venku. Pak je ta večeře, pak se spolu začnou modlit. Ne napřed se pomodlí, a potom ona odkryje ten stůl. On pak vezme tu mísu jednou. A dá jí za okno ty Maričce. Ale vlastně pro Maričku. No jistě, no, ale... Protože čeká, a ona zakryje pak ten... Ochrání nás před těmi, kteří utopili, jo? Ale
místo toho, aby napřed nabídl, ne, on nabízí, to jídlo své ženě. A to je Marička. Jo, já děkuju. A budeme se těšit zase na další debatu. No, už asi nejméně teda.